Já už si to natáčím, takže to dobré. Budeš fotit jenom, jo? Točit. Mamka na dálku nevidí a já nás napíš. Že oni přes mě vracejí. Pepa běží za ně, jo? Jakub Čelíce. Všechno připraveno. Všechno vypadá dobře. Útok se zdařil. Změříme levé druhé C-čko, ano. Změříme hadici levé druhé C-čko. A útok...